Strahovský tunel se může v případě potřeby proměnit v protiatomový kryt a jeho kapacita odpovídá jeho velikosti. Tento kryt Strahovského tunelu má kapacitu 15 000 lidí po dobu 72 hodin. Ve chvíli, kdy dopravní režim přejde na ochranný režim, tak dispečer vlastně odpojí všechno, co je na povrchu a co souvisí s dopravním systémem, to znamená po domluvě s policií tunel zavře, aby do něj nepřestali jezdit auta, odpojí všecku elektriku, protože elektrika a voda je dodávaná z dopravního podniku Metro. Kryt chrání velká ocelová vrata, která jsou konstruována tak, aby odolala i jaderné explozi a ovládána jsou z dispečingu na Strahově. To je technologický dispečing, který ovládá technologické funkce tunelu. Neřídí dopravu, ale řídí příkladně ocávání, může sledovat vlastně pohyb v tunelu a může všechny ty technologické funkce, které ten tunel má a musí splňovat v rámci bezpečnosti. Součástí krytu je například sociální zařízení, ošetřovna, protiradiační sprchy nebo místnost na ostatky. K úkrytu osob je určen západní tubus, tedy ten, kudy jezdí auta směrem na Smíchov. Jenom tam je totiž přiváděn filtrovaný vzduch. Pravidelná údržba pak zajišťuje, že všechno funguje tak, jak má. Strahovský tunel uzavíráme na více nocí třikrát do roka, to je z důvodu mytí a právě kontroly i toho ochranného systému. A potom uzavíráme každou první sobotu v měsíci a to uzavíráme kvůli čištění kamer, protože tady je vysoká opacita, takže ty kamery se musí pravidelně kontrolovat, jestli fungují všechny tak, jak mají. Krytů civilní obrany je po Praze na 800 a ten strahovský patří hned po metru mezi vůbec ty největší. Tomáš Horák, Televize Praha.